Ať už jste řemeslník, konstruktér nebo stavební inženýr, program Fixperience společnosti Fisher vám poskytne bezpečnou a spolehlivou podporu při návrhu řešení vašich projektů. Představujeme vám nový program C-Fix, nabízející snadný a flexibilní návrh kotvení v betonu a jeho výpočet. A v čem jsou výhody? Uživatelsky komfortní ovládání a jednoduchá orientace v programu. Díky detailnímu nastavení parametrů dostanete z programu maximum. Hodnoty zatížení lze zadávat přímo do 3D návrhu. Máte okamžitou kontrolu správnosti zadaných hodnot. Nabídka MENY je tak široká, že nejste prakticky ničím omezení. Celý návrh ve formě protokolu lze vytisknout či uložit do formátu PDF. Jelikož protokol obsahuje technické detaily montáže, je možné s tímto dokumentem přistoupit rovnou k aplikaci.